Zdravím. Právě běží event V1. Tady jsem vzal svého Spitfirea F Mark 14C a vzhůru na to. Němci mají výhodu v počtu stíhačů, ovšem my máme zase ohromnou výhodu v kvalitách našich strojů. To se vážně nedá porovnat, německá a naše technika, to je nebe a dudy. Dva naši se jali pronásledovat střely V1, chtějí se na ně zastřílet, což je bohulibá činnost, pokud budou jen dva, protože oni kdyby doletěli až k nám nad cílový bod, tak bychom prohráli na body. No a my ostatní se tady popereme s těmi německými stroji, Focke-Wulf 190Dčkami a BFK Kčka, tedy Kurfürsty, a Gčka Gustavy. Samozřejmě to není Gustav dvojka, ale vyšší Gustav. Tak co to tu máme? Tadyhle, že by doktor se snažil. Snažit se může jak chce, ale on nemá šanci, v té zatáčce ztratí 100 km a nedoběhne mě. Támhle ten by mohl Kurfürst, tak uděláme takovouhle věc, no. Blbý, viď, kámo, netrefíš. Focke-Wulf Ačko, to je A8, 4-kanonová. Chudák. Nejslabší stroj, který si tady vůbec do eventu mohl někdo vzít. Ten potom to manévru šel cuzem pouze k tomu, aby šel někam níž. A tam se plácal. Bude ztracenou rychlost a výšku již nenabere včas. Já si tady mohu diktovat podmínky boje, protože mám Spitfirea, který je vstoupavější, který je rychlejší a několikanásobně obratnější než německé stroje. Tamhle ty uši, co byly nahoře, ovšem mají nabranou rychlost. A tak srovnám nos, abych nabral také rychlost. No, tamhle ten už to vzdal. A co ten druhý? Ten se za mnou ještě drží, tak, no, ale já si u toho můžu nastoupávat. Odvedu kusy dál tam od toho druhého kolegy, od toho masakratora, aby to byl souboj jeden na jednoho, kdy proti mě nemá šanci. Je to nějaká dorinka, já mám efektivní výšku 8,5 km, no to mi ještě 3 km chybí. Focke-Wulf mě dohání, protože nestoupá. Nevadí, já si tady udělám split S. A pokusím se ho zavést do manévrového boje. To mě samozřejmě netrefí, že jo. Focke-Wulf je velmi tupý na doměřování. No a zde bývá mu jediná věc. A to zdrhá. Já jsem opět na původní výšce, i po takovémto krkolomném manévru na vysokých Gčkách. Což by mimochodem s německým strojem v životě neudělal. V německé stroje jsem lítal teď celý den a jak si prostě ztrácí to strašně rychlost jak v manévru, tak i zachování energie to má velmi špatnou. Já nadajvuji dolů, dejme tomu z 6 km, udělám průlet na enemáka, obrátím pomalu nos nahoru, když ho samozřejmě netrefím, že brzy mi uhne. Stoupám si nahoru pod plným kotlem a jsem ve 4,5, když to prostě nevyleze. No, ten to samozřejmě zalomil dolů, protože je prostě váhy, že jo, proti Spitfireu nic neudělá. Jediný co, může se pokusit mi vzdálit, ale kdyby tam měl letiště, tak jako dobrý, nemůžu za ním, ale letiště tam nemá. No a já mám tady spoustu kilometrů čas ho doběhnout a tu už kdybych chtěl, tak sklopím nos a jsem za ním hned, že jo, jenže já nechci ztrácet výšku. Tady vidím ještě další bevko, ten tam ještě pouští posměšné usměšné čmoudíky, jenže já na ně nevidím v té tmě, že jo? Gaijin totiž, z jistého nepochopitelného důvodu, skoro na každé druhé, třetí mapě je takováhle hrusná tma. Čiž mě neskutečně sere, protože já tam prostě nic nevidím. Jediné štěstí, že ty animace jsou zvýraznění, protože jinak bych je neviděl vůbec. Jo, já tam prostě nevidím.
Kam má natočená křídla, kam smě... On jde na mě, on jde na mě! Hajzl jeden. No tak se mu uhnu, že jo, žádný problém. 9Gček, že horizontální zatáčka. Immelmann. A jako stále mám energie na rozdávání. Tohle udělat tím kurfürstem, tak jsem na párovce a jsem v řítí, že jo, samozřejmě. Ten je bez energie. Takže frajer je prostě váhy, já se tady s tím můžu dělat, co chci. Jenom kdybych na něj viděl, to by bylo, viď, to by bylo. Tohle udělal dobrý jazyčko. Teď se mě snaží trošku vybrzdit frajer. Taky co jiného by mohl zkoušet, že? No, chudák prostě. Ty křídelka, když vidím pomalý, jo, já to mám dvakrát rychlejší. To je prostě loop, švihlo a jsem prostě o 180 stupňů otočen za 1,5 sekundy. Prostě kurfis, hele, hele, prostě mu to na ty křídelka nejde ani na této rychlosti, kdyby měl mít optimální odezvu. No, kdybych nebyl lempl, tak jsem ho zničil už před 20 sekundama. Ale on prostě nemá šanci cokoliv udělat, aby se mě zbavil. To prostě nejde, nemůže. Není to možnost těch jeho stroje. Neuletí mi, já jsem na to musel stahovat plyn, aby ho nepředlétl. Nevymanévruje mě, protože mu to prostě nemanévruje. To je tohoto easy mod, tohle. A ještě tam letí nějaké střely V1. Ještě, že bych si střelil, a když on to asi se nestihnem, naše přibližovací rychlost nebude dostatečná. Škoda, takže V1 jsem si nesestřelil ani jedno. Za to jsem kontroloval bojiště. A sundali jsme všechny animáky bez jediné ztráty našeho britského UFO stroje.